tebu, jestli se chce dívat na to, jak se tady krade a podvádí vlastní národ, anebo jestli se sakra už rozhejbe a půjde do toho. Já už jsem začal a vy, co jste tady taky, ale ty spící pady některý, musíme probudit. Takže znova je tady islámská revoluce jako předvoj toho, co je potřeba udělat tady. Takže si můžete za 30 kaček koupit CDčko tady od kamaráda, kterýho jsem vám ukazoval. Takže můžeme, kamera jede, klapka. Můžeš. Kamera jede, jo? Pane šéf. Kamera jede. Děkujem. Taky má mobilizační vyhlášku. Takže vážení, je to mobilizační vyhláška, kterou chceme ochránit naši zemi před finanční politickou genocidou, kterou páchají politici a politický systém na vlastním národu. Díky. SKD povolává všechny muže ročníků, který Zdeněk Poner přečetl. Tyto muži nechce se dostaví na Václavské náměstí dne 24. května roku 2012 v 17 hodin. Kdo má ty CD? Aby byli nápomocní osvobození České republiky od genocidy páchané na našich občanech. Vzhledem k tomu, že vláda, která nám byla opakovaně vyzvána k demisi, to nebere na zřetel, a také proto je takto vyzývána opakovaně. Též na dalších demonstracích. I na demonstraci ze dne 21.4.2012, a to dokonce i zastavení zhoubných reforem. A přesto nadále nebere tyto naše požadavky i požadavky ostatních na zřetel. Voláme vás, lidé České republiky, do akce o záchranu své vlastní země, své vlasti. Chceme skutečnou změnu. Chceme vládu ve skutečné demokracii. Vláda páchá na občanech genocidu. Je naší občanskou povinností začít jednat vše, co mělo být řečeno, již řečeno bylo. Dnes je čas činů. Pojďme pokojným, ale jasným a pevným postojem dát stávající vládě svoji vůli najevo. Ve jménu všeho, co je nám svaté, vás muže České republiky povoláváme k osvobození této naší české země od zločinců. Voláme i ženy. Účast na osvobození vlasti od zločinců, co terorizují vlastní lid, považujeme za velmi žádoucí. Za skutečnou demokracii Zdeněk Ponert, Antonín Maleš, Miroslav Gajdoš a my všichni ostatní. Takže já tady předám Ríšoj a jdeme do toho srdce, vážení. Každý chlap, ať teď ukáže, že je to on, který vyzve toho svého souseda a řekne mu: kamaráde, kamaráde, a jdeme do toho. Ahoj lidi, jmenuji se Richard Štěpánek, budu mě 52 let a chtěl bych vám ve zkratce říct, co mě přivedlo do ulic a pod od 15. března se aktivně účastním všech akcí, které pořádá skutečná demokracie. Mám 13-letýho syna a jeho pololetní vysvědčení bylo tím momentem, který rozhodl, že prostě udělám to, co udělám. Za vysvědčení jsem ho docela pochválil, akorát jsem mu řekl: uč se hlavně pořádně cizí jazyky, ať můžeš z této země co nejdřív pryč. Pak jsem si ale uvědomil, jakou hrůzu jsem to řekl, a rozhodl jsem se, že udělám všecko proto, abych už tuto větu nemusel nikdy opakovat a navyháněl syna ze země, která nám historicky patří.
Tahle země není Kalousku, Klausu, Nečasu, Sobotku a podobného Pavlu. Není ani poslanců, není senátorů, není ani Janouška a podobných finančních magnátů. Tato země je naše a my si ji nenecháme vzít. Budeme ji bránit. Mluvil jsem o tom se Zigim, někteří ho možná neznáte, ale je to zpěvák, který nás na našich akcích provází a jednou se o něm bude mluvit jako o Karlu Krylovi. A když jsem mu Zigimu říkal, co jsem řekl synovi, tak mi na to řekl krásnou myšlenku. Syny vyhánět nebudeme, ty si necháme doma. Vyženeme vládu a parlament. A já udělám všecko proto, abych tuto jeho krásnou myšlenku naplnil. A teďka bych pozval Zigiho nahoru, aby nám zaspíval tu svoji nejkrásnější písničku Infekce Roby. A jelikož Zigi vždycky říká, že nejkrásnější pohled na Václavský náměstí je ze střechy auta, když zpívá shromážděným lidem, tak si dovolím s ním tady po druhou písničky zůstat, abych ten pocit zažil taky. Lidi, držte se a nezdejte to! No a když už jsme u těch umělců, nejsou všichni jako náš Zbyněk Horvát, pro bližší Zigy, nebo jak ho známe tady asi všichni už. Nejsou všichni umělci jako náš Zigy. My jsme oslovili různé umělce po internetu, někteří jsme psali 10x a víc. A tady mám odpovědi některých hudebních skupin a některých umělců. Nenechte se zmást nějakým rychloběžcem a podobně, nebo rychlochodcem, nebo jak se jmenuje. Je to faleš. Na 10 mailů nikdo neodpověděl. Pak tu mám. Je hudební skupiny Ortel. Dáváme vám plnou moc k produkci jakékoliv skladby kapely Ortel. A k tomu mi ještě dopsali, což vám musím zvečit, protože jsem u toho musel breče doma. Dobrý večer, my jako kapela uznávající principy slušného chování, postavená na patriotismu a úctě k české zemi, samozřejmě jen uvítáme produkci našich skladeb při tak důležitých událostech, kdy se lid konečně ozývá a neremcá jen doma nebo v hospodách upívá. Plně podporujeme vaše snažení poukázat na svinstva dějící se v naší politické sféře. Je to pro nás neskutečná čest. Pokud budete dále hledat, najdete na webu ke stažení celé naše nové album Problém, ze kterého lze pustit velmi trefnou skladbu Sviním. A skladbu Problém, která je více než aktuální. Držíme palce ve vašem počínání, ať otevřete oči co nejvíce lidem. Zdravý frontman kapely Ortel Tomáš. To je bomba, to je tady jedna umělci. A pak je tady ještě jeden umělec, který nám dal plnou moc, protože po nás šla osa a podobně. Pak je tady ještě jeden umělec. Uděluji tímto Národní radě plnou moc k využití mé tvorby k protivládní demonstraci. Štefan Forgáč, děkujeme. Rozděj to! Čekám na šťávu od Pepína. Králíky! Raz, dva, tři. Vítero vyzkouše! Hezký podvečer přeju. Já myslím, že zdaleka všechno tady nebylo řečeno. Já přivážím z Valašska novinku. Je tady už spousta kamarádů. Zdraví pozdravem, co dělají králíci. Tak přátelé, pro vás informace. 26 mladých kamarádi, 26. Navzdory vládě. Už jsou tady, stejně tak jako kdysi, kupředu zády, samet a kompromisy, a plán se daří, snadnou si kořist dělí, na místo tváří, koukáš jim do prdelí.
Jsou tu snad navždy lháři a slipy leví, pod rouškou pravdy chybá se huba šklepí, infekce doby, nadvláda uniformy, na čtyři doby, z reformy do reformy. O tom, jak žít si budem v zemi svobodný. Tisíckrát státu svým jsem sněl a hrdej byl. Tohle je našim snům tak málo podobný. Pravdu zas někdo ošidil. Neřád, co škodil, rudej byl za husáka, kundošku shodil, dnes modrýho má ptáka, za svýho fleka, klidně zas práchu udá, sladké jak veka, pod kůrkou šmejt a zrůda, upřímnost na styk, s odvahou anonyma, z pravdy a lásky, nadělaj homonyma, a z lidí šašky, svičilý ženský dámy, a tyhle splašky, dej do Evropy s námi. O tom, jak žít si budem v zemi svobodný. Tisíckrát státu svým jsem sněl a hrdej byl. Tohle je našim snům tak málo podobný. Pravdu zas někdo znárodnil. Ale ještě tu byl Vašek, Vašek Havel, hurá! Pozdě mi svítá, co umí kariéra, na hradě vítá, soudruha premiéra, Viktorku jistí, už jí mi klíče zvoní, tak proč jsme v pytli a za vodou jsou oni, upřímnost masky, s odvahou anonyma, z pravdy a lásky, nadělal homonyma a z lidí šašky a z komediantky dámu a mezi splašky, bej král paníci padámu. O tom, jak žít si budem v zemi svobodný. Tisíckrát státu svým jsem sněl a hrdej byl. Tohle je našim snům tak málo podobný. Pravdu si, Vašku, uhodil. Pro tebe, táto, a pro svý děti malý, spáchnu to pláto, jak jsme si vždycky přáli, teď máme právo, a co mají vlastně oni, že dává sílu, kdo se říct pravdu bojí, upřímnost masky, s odvahou anonyma, z pravdy a lásky, nadělaj homonyma, a z lidí šašky, z vyžilých štětek dámy, a prázdní tašky, a uplakaný mámy, o tom, jak žít si budem, v zemi svobodný. Tisíckrát státu svým jsem sněl a hrdej byl. Tohle je našim snům tak málo podobný. Zase nás někdo ošidil. Když pravdu znárodnil, do tváří hodil. Takže konečně se Richardovi podařilo, že si to může zaspívat se mnou. Nevím, jestli se mu to podařilo na půl, nebo na čtvrt, nebo na úplno, protože mikrofon je vyplý, ale slyšel jsem ho, krásný hlas, to, fakt tohle jste měli slyšet. Richard! Jinak samozřejmě pro všechny hnidopichy, kteří zkoumají, kdo nás platí, tak mě konkrétně platí CDčka, které tady mám. Infekce doby, tenhle titul si už vydělal na desítky demonstrací na mé cesty z Valašska a rozšířil se tak, že už je 6,5 tisíce nosičů prodaných. Aniž bych tomu potřeboval jakékoliv matchmakery, kteří to budou někde cpát do obchodu, takže internet funguje a lidi fungujeme bezvadně taky. Ahoj! Já jenom říkaj, my tady máme ještě člověka, kterýmu se dole v autě rozbila kytara, praskla mu struna a tak dále. Jestli mu půjčíš kytaru, protože já bych je teďko pozval sem na pódium. Jasně. Říkaj, Horváti, půjčí kytaru. Ne.
Jinak budeme muset tu hradit škodu, jo, takže uf. Ne, ale kluci umějí hrát, nebo na tu kytaru hrajou taky, tak prosím tě, buď to nějak nastav, protože jo, je to nastavený, takže běžte takhle, no. A ty nás tady pomálu. Tak to nastavený. Hiroši, na mě zapomněl. Ne, nezapomněl, on to nešlo, neboj se. Ono to tady dobře pouká, protože se tady člověk moc nespotí teda v tu chvíli. Tenhle ten funguje taky, dobrý. Vlastně zdravím z Mladé Boleslavy. Jsme tady za tramskej národ. Vy jste viděli, že jsme ještě nevymřeli. Hrajeme ve vlaku na nádražích a všude, kde se dá. Kapsy mám, abych nikde díl. Boty mám, na ní letí kran. Balaží mám, jsem se sám usadil. Kde mám, už hledem lidskej úděl. Abych tu žil. Píseň má. Píseň má. Abych měl co zpívat. Oheň má. Aby mě tu řál. Pár snů má. Abych dál. Za nocí jen to sil. Že mám. To, co mi stačí, abych tu žil. A louky mám. Louky mám. Abych se motul. Abych se motul. Lesy mám. Lesy mám. Abych měl kam jít. Abych měl kam jít. Dlouhý proud řeky mám. Dlouhý proud řeky mám. Abych stíhnul se a pil. Že má to výsadní právo, to výsadní právo, abych tu žil, ruce má na cestu vizíní, štíty hor, její hlubočí, Marsu má, aby dál, abych se sám, přesvědčil, že mám jen to, co mi stačí, abych tu žil. A všichni kapsy mám, kapsy mám, abych nikdy díru, abych nikdy díru. Oheň mám, abych oheň mě tu řál, abych mě tu řál. Dlouhý proud řeky mám, dlouhý proud řeky mám, abych šípnul se a pil, že mám jen to, co mi stačí, jen to, co mi stačí, abych tu žil. Doufám, že mě Michalek nevytahá za uši až ty končí hlavě. A přišli jsme sem taky dneska, abychom poděkovali těm, co nás sem přivedli. A těm, co za nás hovoří, a těm, co za nás nastavují kůži. Miloši Cachovi, Miloši ahoj, Zdeňku Ponertovi a všem, kteří chystají tady tahle ta shromáždění za nás, za všechny. Moc dík. Ahoj. Ahoj. Tam zlaté polu.
Výchozího pohozí. Víta hledá Eldorádo, zbavené všichni věčlověčí. Víta hledá Eldorádo, kde je láska a bez. Dávno už jen někde žít, spíš než zlato nocí žít, nám dnes rozum dáže jít. Víta hledá Eldorádo, protože my už dávno víme, že nad zlato a bohatství je moudrost a uvážlivý čin, že Eldorádo není desí dálce, ale docela blízko našich srdcí a naše myšlení, a že jeho pravé jméno je svoboda, láska a porozumění. Nosíme je v sobě a ptát se na ně je naše přirozená povinnost. Hledat Eldorádo, spavené všichni člověčí. Víta hledat Eldorádo, kde je láska a bezpečí. Máme vás rádi. A pojďme dál. A ještě jednu. Tak teda jednu ještě dáme, no. Aby jsme nás nechtěli sundat do ruku dešti. Doufám, že se Jarek Nohavice na nás lobit nebude. Že jsme mu přesku zkušovali písničku. Zbýval jsem chudý jak kostelní myš, na půdě půdy jsem býval soucíš, až jednou v létě řekl jsem si bať, svět maskuje tě a tak mu to je. Až jednou v létě řekl jsem si bať, svět maskuje tě a tak mu to vrať. Když mi dát nechceš, já vezmu si sám zámek, kde lehce adresu znám. Za to, jak za to dolar či frank, tak jsem želato do National Bank. Za to, jak za to dolar či frank, tak jsem želato do National Bank. Jdou po mně, jdou. Na každý rohu mají fotku mou, kdyby mě chytli, jo, byl by ring. A jako chytli je v celách sing sing. Kdyby mě chytli, jo, byl by ring. A jako chytli je v celách sing sing. Ve státě Jova byl odporu klid. Vladíčka vdova mi nabídla bych. Byla to kráska a já měl peníze. Tak začala láska jak z televize.
tak byl krátka a já měl peníze, tak začala se jak z televize. Tak půl roku na to řekla mi dost, to by došlo zlato, mě trpělivost. Zbal si pár šestek a běž si kam chceš, tak jsem na cestě a cudej jak veš. Zbal si pár šestek a běž si kam chceš, tak jsem na cestě a cudej jak veš. A roupom mě jdou! Roupom jdou, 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 na každý rou mají pod kumou. Kdyby mě chytlý obel byrym, tma jako pytlý je celá činčin. Kdyby mě chytlý obel byrym, tma jako pytlý je celá činčin. Ve státě juták žiju spokojen, pípuj jsem uták a straním se žen. Líčej mě pasky a do pasky špek, já na ně mastím jen ať mají sex. Líčej mě pasky a do pasky špek, já na ně mastím jen ať mají sex. Jdou po mně, jdou, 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 na nočních sportcích mají pod kumou. Kdyby mě kopli o velvěry, teď pod pantofí je už než svým svým. Kdyby mě kopli o bebery, teď pod pantofí je už než svým svým. Máme vás rádi. Zas přijdem. Lidi, ono nám trošičku kápe, ale nám to nevadí, protože nejsme z cukru a my se jen tak nerozpustíme. Jinak jsem rád, že jste tady, že tady stojíte pořád a že se bavíte, děláme všechno pro to, abyste se bavili, aby to nebylo nutné. A chci vám říct, že nesmíme dopustit to, aby se naše dobré myšlenky znehodnotily a změnily v násilí. Nesmí dojít k násilí. Slyšel jsem spousty názorů na to, že pro lidi se vždycky docílilo dobra násilím. Není to pravda, protože kdyby to byla pravda, tak tady dneska nebudeme stát, protože to násilí, když někdo převezme moc násilnou cestou, vždycky se to stane špatně a vrátí se to. Takže nedopusťme to, aby tyto myšlenky skutečné demokracie byly zneužity násilím. Násilí může být pácháno na nás. A je to tak, jak to řekl jeden člověk, že když ti dá někdo facku z jedné strany, tak by si měl nastavit tu druhou stranu. Já jsem si říkal, no jasně, to, co to je za blbost? Když mi někdo dá facku, tak mu ji vrátím a tak dále. Ne! My tady nejsme o to, aby jsme vraceli facky. To znamená, my jsme tady opravdu o to, že když někdo použije násilí proti nám, tak jemu se to vymstí. Ne nám! My jsme nenásilní a nikoho nebudeme fackovat a nikoho nebudeme pálit na čarodejnicích. To už tady všechno v minulosti lidstva bylo. A my jsme v roce 2012 a jsme dál. Takže to, že tady mluvím emočně, to ještě neznamená, že jsem připraven někoho trestat a někoho mlátit. Není to tak. My jsme nenásilní a jdeme se srdcem a s láskou na dlani. To znamená, lidi, nedopustme toho, aby jsme použili a zvedli proti někomu ruku. Není to naším krédem a lidi se o tom budou číst, budou se o tom psát knížky, že jste tady byli a byli jste přitom, když se měnilo myšlení lidí v to, že dostáváme do srdce lásku a pravdu. Já vím, byl člověk, který se těchto myšlenek dotknul a zůstaly ty myšlenky ležet. Je na nás, aby jsme ty myšlenky zvedli a dokončili sametovou revoluci
protože pravdá láska musí zvítězit nad lží a nenávistí. A o tom to je a proto jsme tady. Děkuju. Takže vážení, tady pán bude mluvit, má to napsané na papíru, je to takový další, ale já myslím, že to vyslechnem. Takže, že nám prší, no. Je to, jak to má být, takže bojovníci tady vydržej, jak když hodně zmoknem, no tak se vypravíme k úřadu vlády, nějakých pár nás tam dojde a když tak se tady sejdeme 24. zlova. A nebudem se packovat, ať si nafackuju oni mezi sebou. No. Já to tady mám napsaný. Dobrý den, přátelé. Nejprve vás chci všechny pozdravit, kteří jste teď sešli, abyste vyjádřili svůj nesouhlas s nynější vládou zločinců. Omlouvám se, mám to trošku delší. Když by se vám to nelíbilo, ještě mě vypískejte. Politická situace je už mnoho let v naší zemi velmi kritická, a to po všech stránkách, ať se to týká hospodářství, zdravotnictví, ekonomie, sociálních služeb a tak dále. Nynější vláda není schopna mnoha lidem zajistit přiměřenou práci a nebo jim za ni zodpovědně zaplatit. Kvůli tomu je mnoho lidí nuceno žít na hranici životního minima, anebo dokonce hluboko pod ním, a to až do extrému, kdy mnoho lidí nemá střechu nad hlavou. Rozhodně zde nemusím dopodrobna rozebírat problémy, ve kterých všichni žijeme a které nás sem dnes přivedly, protože je všichni známe. Za tyto zde uvedené problémy nese plnou zodpovědnost současná vláda naší republiky. Neboť tato vláda zlodějů a mafiánů má zájem pouze jen o své osobní blaho, nikoliv o blaho celého národa. Přátelé, je mnoho lidí, kteří si nynější situaci, ve které se nacházíme, ještě tolik nepřipouští k tělu a jsou vůči ní apatičtí, neboli si říkají, nás se to netýká. Tak co bychom se do toho pletli? Tyto lidé žijí pravděpodobně neustále přítomností a vůbec nemyslí na svou budoucnost a na budoucnost svých dětí. Protože kdyby na ně mysleli, tak by si museli připustit, že to, co se jich netýká dnes, se jich zcela určitě bude týkat zítra, za měsíc, minimálně za rok. Pak mezi námi existuje druhá skupina lidí, kteří už jsou zoufalým životem pramenícím z nynější politické situace natolik rozhořčení, že by byli schopni vytvořit určitou skupinu lidí, která by vzala spravedlnost do svých rukou násilným způsobem. Přiznám se, že i já jsem takto občas zmýšlel, ale pak jsem si uvědomil, že násilí plodí opět je jen násilí a proto je nanejvýš nutné, aby přešlo se s tou klidu a pokoje. Tomu je zapotřebí, aby se lid naší země vzájemně spojil a vytvořil jeden celek a společně, ale klidnou cestou odstranil nynější zločineckou organizaci, vládu. Dobrý, no, na to bude dobrý. Cestu, která povede v klidu a bez násilí k odstranění současné vlády, vám zde dnes chce ukázat skupina lidí, kteří už nějakou dobu usilují o skutečnou demokracii. Mně osobně se tato cesta líbí a budu ji plně podporovat. Závěrem se chci s vámi všemi rozloučit s prosbou, abyste se přidali k nám a projevili určité úsilí za lepší budoucnost pro nás všechny, pro celou naší vlast. Nyní je období, kdyby jsme společně měli začít sázet, pak zalévat a starat se o to, co společně budujeme. A po nějakém čase přijde i období sklidně, období radosti, štěstí, vzájemné hrosti nad tím, co jsme společně vybudovali. A přátelé, je zcela logické, že čím nás na to bude více, tím rychleji půjde práce od ruky
a přinese i rychlé plody. No, hlas lidů, hlas boží. To je ono, to je ono. Takže já děkuju. Já děkuju, ono to zas tak dlouhý nebylo a bylo to dobrý. Takže bylo to od srdce. Já jsem tady ještě, bylo to od srdce, přesně tak. Já jsem nějaký čipový, dobrý. Já jsem ještě od pana dostal lísteček o panu Smetanovi, takže Smetanovi hrozí trest za vyhýbání se vězení, policie už to řeší. Roman Smetana si zatím odpítává trest za poškozování cizí věci, to jak jim nakreslil ty týkadla těm zlodějům. Za psaní a kreslení po předvolebních reklamách na autobusech olomouckého MHD, kde pracoval jako řidič, původně dostal 100 hodin obecně prospěšných prací, trest odmítl. Soudkyně Langerová, já neznám žádnýho Langera, jenom Ičko. Soudkyně Ičko mu tak nakonec trest přeměnila na 100 dní vězení. To je ale hodná paní. Poté, co nenastoupil dobrovolně do věznice, pátrala po Smetanovi policie. No jo, není to jenom všech. Nakonec se nám vydal do jejich rukou během odborářské demonstrace v Praze. Já bych vám chtěl říct, že on chtěl mluvit z auta, ale při tom stresu, jak jsme nemohli odjet a přepojit kabely, ještě dole byla nějaká vylitá šťáva, to bylo všechno jak v nojišti, tak jsme prostě pana Smetanu přehlídli, protože stál na druhé straně, no. Ale já si myslím, že kdyby vylez na auto a za ním policajti, tak jim ty lidi asi utrhnou hlavu. Takže ono možná lepší. Smetana je od té doby v celé pankrácké věznice, kde budou naši politici brzy. To tam není napsané, já to jsem si vymyslel. Takže Smetanovi nyní ale hrozí ještě další trest. Za vyhýbání se vězení ho totiž policie může obvinit zmaření výkonu úředního rozhodnutí našich zkorumpovaných soudů. Za což mu mohou v krajním případě hrozit až další 3 roky vězení. Tak to je dobrá. To je spravedlnost tady. A já nevím, kdy zavřou kauze, kolego. Až tady bude 100 000 lidí, tak se kauze zavře sám, protože se bude bát. Takže mluvčí olomoucké policie Petr Čunrle dnes.cz řekl, že policisté se touto součástí celé kauzy začali zabývat ve středu. Dneska je čtvrtek, tak nevím, co mají za sebou. Já si myslím, že když budou postupovat jako u Janouška, tak pan Smetana půjde domů s fanfárama. Ještě jsem vám chtěl říct jednu věc. Nevadí. To nepotřebuju. Já jsem v ruce měl noviny. Ruský noviny. Jo, tady jsou. Zas ten Němec. Takže prej minister spravedlnosti začíná psát Smetanovi obhajobu, tak to nevím, jak to dopadne. Špatně! No, asi čeká, že ho bude volit. Možná, že to je zrovna jeden z těch, co neměl ty tykadla. Víš, je to právník z Plzně! Kdo? Podpíšel je z Plzně právník? Je. Tak to ta obhajoba bude stát za to asi. Toho asi zavřel ještě, než ho pustí do té soudní síně. Takže vážení, tady jsou ruský noviny, já neumím rusky. Já jsem se chvíli učil rusky, pak německy, já neumím z toho vůbec nic. No ale chci říct, že tady se píše třeba na nějaký stránce, jak poznat miliardáře. A píšou se tady další takový dobrý věci, které se dozvíte i v našich médiích. Ale je dobrý, že se to rozdává zadarmo.
že je to na kvalitním papíru a jedna paní říkala, že to sbírá v metru a dává na to čůra pejsky. Takže Zidi, pojďte tady trošku rozpálit. Už nám tady pár bojovníků pomřelo, utekli domů, bratr už mokrý, ale jedeme dál. Tady jenom padá rosa. Padá rosa jako vláda Standy Grossa. Tak jdeme na to. Já jsem tady viděl 100 000 lidí, kterým tady namlouvali odbory, že stačí jenom odvolat vládu a zastavit ty nespravedlivé reformy, o tom není sporu, že ty tady nemají co dělat. No a že budou nové volby a bude dobře, tak na toho Staníka Grossovýho jsem si já vzpomněl, jak bude dobře a komu. Jemu už dobře je. Mě ten Gross připomíná, víte, dřív se vždycky v té zákopové válce, když už dlouho na sebe koukali z těch zákopů a chtěli zkusit, jestli nespějí na druhé straně, tak pustili holuba a oni se jako všichni lekli a začali do něj střílet. A když ho nikdo nerozstřílel, tak vylezli ze zákopu a útočili. Standa Gross je takový pokusný holub, oni ho vyhazují a zkouší, jestli to projde, vyčistit si miliardu jenom tak, že u snídaně řekl manželce, že něco koupil a zase prodal a pak už se bavil jenom o kroužcích dětí. Takže já bych Standovi Grossovi vzkázal, že jedno místečko na Pankráci určitě se najde i pro něj ještě. Rek jako hrom, když se tehdá vytratil, a ještě větší v tom, že už ses nevrátil, říkal si bože můj, s kým tu chceš stavit ráj, bratříčku pamatuj, seš tom až po okraji, snad ani netušíš, jak blbou pravdu máš. Nikdo je neruší, nesedí ani soudce vaš, po prase, vždycky jim nalipnem, jak tenkrát v únoru, a pak v tom zůstanem, posraným nahoru. Tak pozdrav za mě, bráško, Kaliforny, měl jsi kuráž, no a dneska už seš cool. Já si to tu za nás dot na vypy, až v oči chce jít z Pacifiku sůl. Pozdrav za mě Golden Bridge i tu svou Marilyn, už slyším, jak mi říkáš, ty seš hůl. Když u fleků zbytky mládí propijím a 25 let ti držím stůl. Komu chceš žalovat, naříkat, jak je to tu zlý, za koho bojovat. Každej si dávno hral svý, oni si to lidi, hold asi zaslouží, málo kdy závidím, jak tobě zalouží. Tak pozdrav za mě, bráško, Kaliforny, měl jsi kuráž, no a dneska už seš cool. Já si to tu za nás pobavity, až v oči chce jít tím z Pacifiku sůl. Yeah. Pozdrav za mě Golden Bridge i tu svou Marilyn, už slyším, jak mi říkáš, ty seš vůl. Když u fleků zbytky mládí propijím a 25 let ti držím stůl. Díky. To byla písnička pro Honzu, který ho mi bolševik vzal tím, že Honza to vzdal. Říká, hele, pojeď se mnou do Ameriky, nějak to uděláme, měl to vymyšlený, vyšlo mu to a tu dnes se nevrátil, takže nad ním takhle pláču, protože nejen o peníze nás okradl ten režim a okrádá nás i teď o víc než o prachy, protože postavili jednu kandidaturu na 30 korunách u doktorů, teď poženou lidi do ulic kvůli 100 korunám z platu, ale dokud se lidi nezvednou proto, že cítí, že jsou pošlapávána jejich práva a jejich hrdost, jejich právo na slušný život, tak to bude mít hodnotu jenom těch drobných. A já jsem rád, že se tady setkávám s lidma, kteří vidí dál než do své peněženky. Takže další písnička je... Díky. Než si dáme Karla Kryla, o kterém jsme tady dole mluvili teďko,
tak vám zahraju ještě písničku, kterou jsem napsal svému příteli, který byl úplně bezhodnotný, nicotný člověk, který si nezasloužil pozornost, vyháněli ho odevšad a byl to bezdomovec, ale měl obrovské srdce a příběh, který mi řekl, tak jsem zhudebnil. Franta už nežije, umrznul před hospodou u Jeleňa ve Zlíně bez povšimnutí médií, ovšem nikoli bez povšimnutí mého. Říkají mi Franta Čutora, měl jsem doma exekutora, takovýho noblbána, nechal mi jen kousek lana, netřeba mi volat doktora. Takovýho noblbána, nechal mi jen kousek lana, netřeba mi volat doktora. Jeden tomu chvíli nevěří, když stojí z druhé strany u dveří. Vzpomínky mi na dům zbyly, co jsme s tátou postavili, dnes mě někdo jinej večeří. Jen vzpomínky mi na dům zbyly, co jsme s tátou postavili, dnes už patří čísi neteři. Z obrovníku před Kauflandem pozoruju svět, jak s ním kola trhu otáčí. Těžko nikdy padlej anděl najde cestu zpět, když ho v letu takhle zmrzačí. A hele Věrka, kdysi rudej květ, mi skopal do 85. Po vůli všem kádrům byla, a když se krása vytratila, nezbyl nikdo, kdo by Věrču zved. Po vůli všem kádrům byla, a ulice jí věnem zbyla, když prdelí se otočil k ní svět. To Péďa, to je jinej kabrňák, dával fízlům pěstí na frňák. 18 za husáka, přidal šestku za dvě paka, co ho svezli v nějakej fakturách. 18 za husáka, přidal šestku za dvě paka, když ho svezli v nějakej fakturách. Z obrovníku před Kauflandem pozoruje svět, jak šín kola trhu otáčí. Těžko nikdy padlej anděl najde cestu zpět, když ho v letu takhle zmrzačí. Zmrzlý s partou karton cucadlim, to jsme kurva pěkně dopadli. Samec kosmetickou vadou už nám po barácích kradou ti, co republiku rozkradli. Samec kosmetickou vadou teď nám po barácích kradou, když už republiku rozkradli. Z obrovníku před Kauflandem pozorujem svět, jak šín kola trhu otáčí. Těžko někdy padlej anděl najde cestu zpět, a vaše pohledy mám vůbec nejradši. Díky. Takže na Karla Kryla nezapomínejme, protože on na nás myslel do poslední chvíle a my jsme ho neposlouchali, nenaslouchali jsme mu a on se tím utrápil, takže dáme si jednu písničku. Teď vyšla kniha Země lhostejnost, jsou tam myšlenky, názory a nepublikované články Karla Kryla. Mrkněte do vašeho knihkupectví kterýhokoliv a mají to tam, jo? Bezvadná knížka. Cesta je traj a štěrk a udusaná hlína a šedé šmouhy kreslí do vlasů a zvězdný drak máš perk pod kamením se spíná a pírka touhy z křídel Pegasů. A z hvězdných drak máš perk, pod kamením se spíná a pírka touhy z křídel Pegasů. Cesta je pič, je zlá, jak pouliční dáma. Má v pase štíky, v ruce stanyl a z očí píč jí plá, když háže do neznáma. Dvě křehké snídky, rudý kladyho a z očí píč jí plá, když háže do neznáma. Dvě křehké snídky, rudý kladyho. Seržante, písek je bílý, jak paže Danieli, počkejte chvíli, mé oči uviděli tu strašně dávnou
vteřinu zapomnění, seržante mávnou a budem zasvěcení. Moriturite salutan, moriturite salutan. Tým, co štítal, jsem šel, kde na zemi se zvítá a písek bíří, křídlo hlubí a marš mi hrál, zvuk děl, co uklidnění skýtá a svedá kníří, které zahubí a marš mi hrál, zvuk děl, co uklidnění skýtá a svedá kníří, které zahubí. Seržante, písek je bílý, jak baže Danieli, počkejte chvíli, mé oči uviděli tu strašně dávnou, vteřinu zapomnění, seržante mávnou, a budem zasvěcení, muriturite salutant, muriturite salutant. Cesta je tu, a prak a udusaná hlína, mosazná včelka od vlkodlaka, ryzavý kvér, můj prach a sto let stará špína, a těsně velká a bílá oblaka, ryzavý kvér, můj prach a sto let stará špína, a těsně velká a bílá oblaka. Seržante, písek je bílý, jak paže Danieli, počkejte chvíli, mé oči uviděli, tu strašně dávnou, vteřinu zapomnění, seržante mávnou, a budem zasvěcení, muriturite salutant, muriturite salutant. Děkujeme, Karle, děkujeme! Zenda říká ještě jedno, no tak mě by bylo blbý utíct, když tady stojíte. Tak dáme si zprávu z tisku, co říkáte? Zpráva z tisku. Vláda právě položila svůj mandát. Václav Klaus skočil do Vltavy. A co na byli známý Bulín? Člověk hlakem z nosně rodiny a náruč kryzantem. Černý saťa a žena hrdiny pod paží s amantem. Kytky v dlaních a pásky slubečí si vítu před branou. Ulpěl na nich pak síně vdalečí společí se hranou. Co tady cítíte, vlezte mi někam, co pak si myslíte, že na to čekám. Co tady čumíte, táhněte domů, domíky stavíte, prosím vás domů. Vypnul za čas se pání ustrnou a přijdou poklečet. Je to trapas, když s vozu mi strnou, zkoušují jim zaprečet. A pak se zvednou a hraje muzika písničku mizernou. Ještě jednou se trapně puliká nad hrobem s lucernou. Co tady čumíte, tak někam, co pak si myslíte, že jsem chtěl zdechnout, z lampasů je nám zle, proč nám sem leze, kašu vám na bande, já jsem chtěl kněze. Nejlíp je mi, když kočky na hrobě noci sem brouskají. Ještě s těmi, co střílej po sobě, vůbec nic nemají. A mňoukaj pěnce a nikdy neprosí, neslouží hrdinům. Žádný věnce pak na hrob nenosí,
neznámým bojínu. Kolik vám platěj za tenhle nápad, táhněte raději s dětkama krápat. Co mi to říkáte, že šel bych zas krát? Odpověď čekáte, nasrat, jo nasrat. Takže myslím, že odpověď byla poslána i na hrad a tady do těch podhradí, kde nám všichni vládnou a mají nás za lůzu. Opravdu, pánové, nasrat, jo nasrat. Já jenom doufám, že neparkuje, nekotví tady někde na Vltavě ta blbá loď z Ruska, že nevyšla rána z Aurory. Protože jestli ti blbci zase střílejí, tak to je na dalších 100 let, další miliardy mrtvých lidí asi, nebo stovky milionů. Díky, ty jsi šťápal! Tak, víte co, já se nebojím bouřky na tomhle místě, protože je vám jasný, do koho tady praští, jako do prvního, jo? Je vám to jasný, kdo nad náma drží ochranou ruku? Tamhle, Vašek! Tohle místo má obrovskou energii dík svatému Václavovi, takže já se s vámi rozloučím písničkou, která bude velmi příhodná, ať už není tolika politiky. Předělal jsem takovou písničku, kterou zpívali cikáni ještě v době, kdy jsem se bál, že mě chytnou a sežerou, jak mi hrozila babička, když jsem nechtěl jíst hovězí maso. Byli zrovna najedený nějak nebo co, tak jsem byl v pohodě a zpívali a já jsem tu písničku překopal a líbí se i skinheadům. I když oni, jim se tam líbí, že jsem tam nechal celou rodinu vymřít, ale mně se líbí, protože má tu úžasnou melodii. Tak jdeme na to a je to hodně aktuální věc dnes. Já mám mokrou košulenku, kdože mi ju vysuší, keď nikoho nemám. Mamička mi zomrelý, tatička mi zapilý, kdože mi ju vysuší, keď nikoho nemám. Mamo, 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 můj, mamo, mamo, můj, mamo, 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 můj, mamo, mamo, můj, mamo, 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 můj, mamo, mamo, můj, keď nikoho nemám. Mal jsem já synačka, malého pakolička, kdože mi ju vysuší, keď nikoho nemám. Mamo, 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 můj, mamo, mamo, můj, mamo, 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 můj, mamo, mamo, můj, mamo, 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 můj, mamo, mamo, můj, keď nikoho nemám. Mamo, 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 můj, mamo, mamo, můj, mamo, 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 můj, mamo, mamo, můj, mamo, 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 můj, mamo, mamo, můj, keď nikoho nemám. Den se krátí, já mám mokrou košulenku, kdože mi ju vysuší, keď nikoho. Mamo, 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 můj, mamo, mamo, můj, mamo, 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 můj, mamo, mamo, můj, mamo, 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 můj, mamo, mamo, můj, keď nikoho nemám. Mamo, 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 můj, mamo, mamo, můj, mamo, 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 můj, mamo, mamo, můj, mamo, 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 můj, mamo, mamo, můj, keď nikoho nemám. Ale já
pro vás máme ještě pár cereček, tak vy to mouknete, tak pojďte pro ně a já myslím. Co kluci, jaký je plán B, když začne pršet? Nebudeš ještě hrát? Jo, a jo, takový plán. Až začne líc, tak bude Ziggy hrát, bezva. Když jsem přijel z toho Zlína, tak vám zahraju písničku, kterou už si pouští kde kdo. Zněla tady i u odboru a bylo tady opravdu 10 000 slušných lidí, jo? Mezi těmi, kteří to mysleli jinak, tak tady byli i ti, kteří byli skutečně právem naštváni. A já jsem psal na svém blogu, že jsem pak v hospůdce tady nahoře se setkal se 4 dámama, co měli placičky, že nechtějí vládu a tak. A říkali, jak to vidíte, mladí muži? A já říkám, to víte, my to tady 20 let furt chceme nějak zlepšit, ale je to tak jednoduchý, že jo? Stop reformám, demise vlády a nové volby. A jedna ta paní, tak 70 letá, mi říká, myslíte? Tak říkám, ne, myslím, že ne, takhle to nepůjde. Pokud se jim nevypustí rybník, tak si budou plavat bezstresně a budou nás požírat. Demokracie rozkvétá i s kosmetickou vadou. Ti, kteří kradli po léta, to nezdvojnásobně kradou. Ti, co nás léta týrali, nás vyhazují z práce. A z těch, co pravdu zpívali, trzna dělali zrádce. Demokracie prospívá bez nás a pragmaticky. Prbláme spolu, upívá, jak prblali jsme vždycky. Padáš nám slíbil nebesa a čeká na majetky. My nakrmíme Forbesa za 2 či za 3 pětky. A já jsem si dovolil tohle. Co se to stalo, žeť aniž by udeřil hrom? Radost mě ubývá, jako když umírá strom. Probuď se, národe, probuď, když dokávat spíš. Jediný lísteček na lípě neuvidíš. Demokracie, co dělá, přátelé? Demokracie zavládla, zpívá nám pod Abalda. Zbaštíme soju bez sádla, ustrejdíme Donalda. Král Václav jedna parta je, sešmeli nás tím šmejdem. Pod střechou jedný parta je, nebo dvou, u korejta se sejdem. Král Václav jedna parta je, sešmeli nás tím šmejdem. Pod střechou jedný parta je, u korejta se sejdem. Demokracie zavládla, od Aše po Humene, jo, jak to máme? Aha, takhle. Demokracie panuje, od Aše po Humene. Sametky něha panuje, a zuby vylomené. Dali nám nové postoje, a byť nás chomou pálí. Zaujímáme postoje, místo abychom stáli. Dali nám nové postroje, aby nás chomou pálí. Zaujímáme postoje, místo abychom stáli. Vypad prou. Asi benzín, no. Došel benzín, byl z Ruska. Další 7 000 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
Jo, baterka je dobrá, to bym dal jenom trochu krví. Aďo! Aďo! A to! Aďo, stav si tohle nesitovat, to nevím česká televize. Aďo! Aďo! Vidí to!